Andy. Já jsem si stáhnul teda, no, myslím si, že to asi není tak komplexné, ale teda na to, co potřebuju, to tam je. Buď můžete zkusit ten český, to se jmenuje Zoner Calypso, to je přímo v češtině, anebo já mám od Corelu, to se jmenuje nějaký, já už teď ani nevím. A v tom se to... Pěkně, Vinko. Ty jsi ještě mladá bojovnice. A pod nohy. Zákeřně. To ani to není matka s dcerou. Sandy. To je změna že v chování. No, toto je přesně to, co jí chybí. To na tom sídlišti to takhle nejde. Člověk ani spoustu těch... Oni nejsou akční ti psy A co vůbec. to bylo srčečka? Už jste byli s nimi venku? Akorát jednou. Oni teď jsou někde pryč, nebo něco. My jsme právě přemýšleli, že spolu je budeme venčit, ale oni jsou asi přes léto jsou oni rozlítaní taky. Jo. Takže To a tak ona si venku vystačí sama. Tak dokud Ale to přece jde? jenom je to tohle je zase něco jiné. Zase jiná aktivita. Sandy.